Ahoj lidi. Limity funkce více proměných se počítají trochu jinak než limity funkce jedné proměny. V tomhle videu si ukážeme, jak funguje metoda postupných limit, svazku přímek, svazku parabol a polárních souřadnic. Jdeme na to. Na začátek si zkusme připomenout, jak fungovaly limity funkce jedné proměny. Měli jsme zde funkci a vytvořil jsem se tady bod x0. No a limita v podstatě znamenala to, že já jsem si kolem toho bodu x0 vzal nějaké okolí, jo, vlastně o šířce delta na jednu stranu a delta na druhou stranu, no a tím pádem mi tady vznikal určitý pás, no a potom jsem mohl prohlásit, že funkce má v tomhle bodě limitu, když jsem našel takový pás o šířce epsilon na jednu i na druhou stranu od té hodnoty L, kdy vlastně všechny hodnoty, všechny funkční hodnoty těch bodů v tomto okolí spadaly do tohohle pásu. Když to řeknu česky, tak čím více blížím k tomu x0, tak tím více na ose y blížíme nějaké konkrétní hodnotě L. Přičemž u té limity vůbec nezáleželo, jaká je funkční hodnota v tom bodě x0. Jo, tady vidíme, že ta funkční hodnota může být úplně ustřelená někde bokem, ale funkční hodnoty těch bodů z toho okolí se k té hodnotě L... Přibližují tak jako tak. U limit jedné i více proměných, abych popsal tu definici, tak je potřeba hodně matematických výroků a ty to nebudu tahat, stejně by se to většina z vás nevyužili, ale pokud o to budete mít zájem, tak to bude napsáno v popisu videa na online school. Co bych ještě dodal, tak důležitá věc, u limit 1 proměné platilo, že pokud limita zleva se rovná limitě zprava, tedy pokud se ta funkce zleva přibližuje ke stejné hodnotě, jako když jdu zprava, tak ta limita existuje. Na něčem podobném budeme stavět i u limit funkce více proměných. Vezmeme si už trošku těžší funkci. Toto je funkce 3 lomeno odmocnina x krát y. A abych to ještě dopopsal, tak tahle osa je x, tady ta zelená vzadu je y a tady ta modrá z, ten graf je trošku pootočený, abychom na něj lépe viděli. Jak jsem říkal, limita funkce dvou proměných staví na podobné tezi jako limita funkce jedné proměny. Máme nějaký bod, třeba zde. Ten bod už má ale dvě souřadnice, x0 a y0. Mě nezajímá vůbec, jaká je funkční hodnota v tom bodě. Jo? Tady, je ta funkční hodnota, kterou máme zde, to zkusím asi lepší barvou. by mohla být klidně ustřelená někde nahoru, úplně mimo ten graf, ale mě to nezajímá. Mě zajímá, že ten bod má nějaké okolí a funkční hodnoty bodů z tohohle okolí, když je tady promítnu nahoru, to, no to bude ještě zajímavé. Vedeme tomu, že by to povídalo něčemu takovému. Tak funkční hodnoty a bodů z tohohle okolí spadají opět do nějakého tenkého pásu. Jo, takhle zhruba zní ta definice. Přičemž pro nás spíš ten praktičtější význam v tom, že ať už se k tomu bodu blížím z jakéhokoliv směru, tak se ty funkční hodnoty blíží furt stejnému číslu. Jo, té hodnotě limity L. Stejně jako tomu bylo zde. Z této logiky, abych vůbec tu limitu mohl zkoumat, tak potřebuju mít v té rovině x, y, což je vlastně rovina těch mých proměnných, tak v nich musí mít bod, který má kolem sebe okolí, ve kterém jsou teda body, a tyhle ty body musí mít definovanou funkční hodnotu. To znamená, že ten bod nesmí být takzvaně izolovaný, naopak musí být hromadný. Izolovaný bod je zrovna tady ten, který jsem nakreslil. Ten bod by mohl mít souřadnice 2 a minus 6 na Cica. No, a tenhle ten bod je mimo definiční obor, což sám o sobě není problém, protože, jak jsem říkal, mě nezajímá funkční nota v tom daném bodě. Jenže vidíme, že všechny body kolem něho vlastně vytvářejí pod tou odmocněnou záporné číslo, protože mají zápornou y souřadnici. A díky tomu i všechny body z toho jeho okolí jsou vyhozeny mimo definiční obor a není tady nejsou tady nad nima žádné funkční hodnoty. Tím pádem ten bod je izolovaný a nemá smysl vůbec pro něj počítat tu limitu. Já potřebuji prostě, aby ten bod měl kolem sebe aspoň něco. Když bychom byli třeba tady na ose, tak tady ještě z té zadní části ty body v tomto okolí mají definovanou funkční hodnotu. Takže tady ten bod izolovaný není a má smysl v něm tu limitu hledat. Poslední teoretickou vsuvku, kterou si zde dáme, se bude týkat spojitosti funkce více proměnných. Staví na podobném přístupu jako spojitost funkce jedné proměny, kdy funkční hodnota v bodě x0 je zde, a pokud tato ta funkční hodnota se rovná limitě té funkce, tedy té hodnotě, ke které se blíží ty body z okolí, tak pak ta funkce je spojitá. Jo? To znamená, že teďka tady tenhle ten bod se té limitě nerovná, ta limita je zde, funkční nota zde, nerovná se to, tím pádem je to ustřelené a funkce spojitá není. Pokud by se to ale rovnalo, ten bod bych prostě přesunul zde a zaplnil tu díru, no tak ta funkce by spojitá byla. No a to samé platí pro funkce více proměných. Pokud by funkční hodnota toho bodu x0, y0 byla někde třeba tady dole, tak je to prostě vytržené z toho grafu a a ta funkční nota se nerovná hodnotě té limity. Takže funkce by v tomto bodě nebyla spojitá. Dobře, to by bylo. Teďka se můžeme podívat na prakticky vypočet těch limit. První, co by nás mělo napadnout, je, když mám nějakou limitu, tak se do ní pokusím dosadit. Tak jako u limit jedné proměny. Když se dosadím, tak dosadím za x2, za y1, takže 3x2, plus 1 a to mi vychází, že ta hodnota této limity je 1 sedmina. A toto je výsledek. Stejně jako u limity jedné proměny, pokud mi vyšlo reálné číslo, tak jsem tím končil, protože limita se rovnala té funkční hodnotě. Další způsob stanovení té limity počítá s tím, že já dosadím a co dostanu? 1 minus 1, lomeno 1 minus 1 jo, což je neurčitý výraz typu 0 lomeno 0, 0 a s tím letím já nemůžu skončit. Já prostě nevím, co to znamená. Já se tady ale můžu pomoci tím, že v čitateli ten tvar x na druhou minus y na druhou se dá rozložit pomocí vzorce. Jsem schopen tady v čitateli dostat dvě závorky x minus y krát x plus y. No a v limitách si můžu dovolit takovéhle krácení. Tím pádem už mi tady zběde pouze limita z x plus y. No a když zde dosadím za x a y jedničku, tak 1 plus 1 se rovná 2. A mám vyslednou hodnotu limity. U limit více proměnných se ale bohužel častěji setkávám s tím případem, kdy dokazuju, že ta limita neexistuje. Protože dokázat, že ta limita existuje a ještě určit její hodnotu, je tady mnohem těžší a málo kdy se to povede. Takže teďka se nějakou dobu budeme věnovat tomu, jak dokazují, že ta limita neexistuje. Jeden ze způsobů, jak dokázat, že limita neexistuje, zahrnuje použití metody postupných limit. Máme tady opět limitu, do které když dosadím, tak dostáváme výraz 0 lomeno 0. 0. Ja, takže neurčitý výraz, který nic nevypovídá o hodnotě té limity. U limit funkce jedné proměny jsme si mohli pomoci lopitalovým pravidlem, že to, obecně u těch limit více proměných použít nejde. No a všechny ty metody, které se snaží vyvrátit existenci té limity, stojí vlastně na tom, že já se snažím dokázat, že podle toho, z jakého směru k tomu bodu půjdu, tak mi bude vycházet různý výsledek. A to u limity nejde. Jo, ona existuje tehdy, pokud nezávisle na tom, z jakého směru jdu, ta limita vychází stejně. Na no metoda postupných limit právě tohohle využívá. Ona prvně si veme Jednu proměnou, kterou dosadí, a potom až tu druhou. Takže prvně máme limitu z toho výrazu, kdy y se blíží k nule, takže dosadíme první za y0. To nám vyjde x plus 0 a x minus 0. No a protože máme tady 0, tak ty můžeme umazat. No a x lomeno x je 1. No a už tady vlastně nemám co dosazovat pořádně. To samotné ještě jako důkaz nestačí. Já potřebuji dokázat, že když to dělám obráceně, když tedy prvně dosadím x a až potom y, tak ten výsledek bude vypadat jinak. No a už to mi stačí k tomu, abych prohlásil, že ta limita neexistuje, protože je závislá na tom, jak tam dosazuju, respektive z jakého směru jdu prvně. Dobře, když za x -ko dosadím 0, tak co se stane? Stane se to, že tady budeme mít 0 plus y na druhou a 0 minus y. Což když to pokrátíme, tak nám vyjde vlastně y na druhou děleno minus y, to je minus y. No a teďka nám tu zbylo, Něco do čeho dosazovat, na rozdíl od předešlého příkladu. Takže nám vychází 0. No a tady vidíme, že hodnoty těch limit se sobě nerovnají. Tím pádem ta limita neexistuje. Co je další taková zrada, je ta, že i kdyby mi ale vyšly ty limity stejné, jako třeba 1 a 1, tak to ještě není důkaz, že ta limita existuje. Dáme si příklad, kdy budeme počítat tuto limitu a zkusíme její existenci vyvrátit na tou metodou postupných limit. Takže prvně budeme za y dosazovat 0 a teprve až pak za x. No, a když to udělám, tak prvně mi zmizí ta y, protože za ně dosazuju 0. No a potom už mi zde zběde pouze x na druhou lomeno x, což po vykrácení mi vyjde x, No a když za x dosadím 0, tak mi vyjde 0. To samé můžu udělat obráceně, tedy prvně budu dosazovat x0 a až pak y. -ko. No a co mi tam vyjde? Tam mi vyjde to, že zase za x -ko dosadím 0 a ty x mi tím pádem zmizí. A zbydou mi tady pouze y. Jo, y na druhou lomeno y, což zase vykrácením dostanu y. A když za to y dosadím 0, tak mi vyjde 0. Jo, zdá se, že mi vychází a, ta hodnota stejná, tedy by se mohlo zdát, že ta limita je 0. Ale když se podívám na graf té funkce, který vypadá takhle, no tak vidím, že když k tomu bodu 0, 0 jdu z jedné strany, tak se zdá, že to ubíhá k nekonečnu. A když jdu z trochu jiné strany, tak, ten, tak ty funkční hodnoty ubíhají do minus nekonečna. Takže pokud v této schodě dojde, tak neprohlašuju, že ta limita se rovná nule, ale prostě jdu dál, snažím se najít nějakou jinou možnost, jak tu limitu vyvrátit nebo náhodou dokázat. Další z takovýchto metod, která může vyvrátit existenci té limity, se nazývá metoda svazku příjmek. Stojí vlastně na tom, že když si vezmeme nějakou limitu, tak já můžu dokázat i neexistenci na základě toho, že podle toho, po jaké přímce se blížím k tomu danému bodu, tak mi vychází limita o různé hodnotě. Mějme třeba funkci y lomeno x y, která, když ve její graf, vypadá co a takhle. A teďka mám bod 0,0, což je tady tenhle ten, se žlutou, to bude lepší, tenhle ten střed. No a já bych chtěl dokázat, že podle toho, z jakého směru, respektive z jaké přímky k tomu bodu se blížím, tak mi ta limita vychází. Potřebuju takové přímky, které tím bodem procházejí. Dobře. Rovně se přímky, která se mi teďka zrovna moc hodí, je tvaru y minus y0 se rovná k krát x minus x0. Přičemž tenhle ten tvar mi moc dobře umožňuje tohle rychle zjistit. Protože já můžu vzít souhradnice toho bodu x0, y0, což je ten náš žlutý zkoumaný bod, rovnou je tady dosadit a docházím k tvaru té přímky, když tady za tohle dosadím 0, tak docházím k tomu tvaru, který mi popisuje množinu všech přímek, které procházejí naším bodem. A to káčko mi pouze popisuje tu směrnici, jo? takže jestli ta přímka je spíš taková, taková, nebo třeba taková. Dobře, tím pádem mám obecně popsanou tu množinu přímek a já teďka za to y můžu dosazovat to kx. Takže tady už máme tedy, že x se blíží 0 a za y dosadím k x. No a teďka obecně ta myšlenka, kterou se tady snažím dokázat, je ta, že já pokud dokážu, že ta limita, respektive ta její hodnota je závislá na tom káčku, tedy na směru, ze kterého já se blížím k tomu bodu, tak ta limita nemůže existovat. Jo, schválně, zkusme si teďka, já to posunu kousek šejderem, jo, zkusme si teďka vytknout to x, -ko. tím pádem já ho můžu vykrátit tady i, Tady, tím pádem mi ta limita vychází k lomeno k plus 1. A tohle je čistě závislé na tom, z jakého směru já se blížím, jo, po jaké přínce. Když k tomuhle dojdu, tak tím pádem mám dokázáno, že ta limita neexistuje. No a dobře to vidím i na tom grafu. Vidím, že část té funkce, když jdu k tomu žlutému bodu, ubíhá do plus nekonečna a část zase dolů do minus nekonečna opět i tady se může stát, že po tom vypočtu mi vyjde, že to je nezávislé na tom káčku. To ale opět nemusí znamenat, že ta limita existuje. Jenom to znamená, že prostě musím počítat dál nějakou jinou metodu. Další metoda, která může zafungovat, když ten svazek přímek nezafunguje tak, jak má, nevyvrátí mi existenci té limity, tak je metoda svazku parabol, která počítá s tím, že já se k tomu bodu v rovině XY nemusím blížit jenom po přímkách, ale můžu se k němu blížit také po různých parabolách. Je to zase jenom varianta jiného přístupu k tomu bodu. Ne po přímkách, po parabolách. Opět potřebuju získat paraboly, které tím bodem procházejí. Tak jako jsem měl u přímky tuto rovnici, tak obecná rovnice paraboly je ax na druhou plus bx plus C. Což pro tyto účely není úplně prakticky tvar. Já mám radši ten tvar vrcholový, kdy uh, můžeme hnedka vidět souřadnice vrcholu a hnedka je taky dosadit. Přičemž pokud mám bod, který chci zkoumat, který má souřadnice x0, y0, tak je prostě sem dosadím a hnedka mám množinu těch parabol, které daným bodem procházejí. Mějme třeba takovouhle limitu, a já si řeknu, že její neexistenci dokážu metodou svazku parabol. Já bych si klidně mohl vybrat nějakou jinou metodu, mohla by zabrat, nebo by také zabrat nemusela, ale teď jsem si řekl, že vyzkouším zrovna tuhle. Ty souřadnice zkoumaného bodu jsou 0, 0. takže když do té obecné rovnice paraboly tyhle ty souřadnice dosadím, tak dostanu k x minus 0 plus 0. No a ta závorka k tomu na druhou. Takže množina těch parabol, které procházejí bodem 0 a 0, má tvar y rovná se kx na druhou. No a teďka stejně jako u svazku přímek, za všechno, co je y, dosazuju kx na druhou. Takže už teďka x se mi blíží k nule. Za y dávám tedy kx na druhou. Tady máme taky x na druhou. A tady dostáváme kx na druhou. To celé na druhou. Když to budu chtít umocnit, tak umocňuji každý člen zvlášť, takže dostanu k na druhou x na čtvrtou. No a co je mou snahou? Mou snahou je dokázat, že ta limita je závislá na volbě toho káčka. Pokud tohle dokážu, tak vím, že ta limita nemůže existovat, protože ta je nezávislá na směru, z jakého se k tomu bodu přibližuji. Takže já bych teďka vytkl x na druhou, což mi tady nechá tady toto. X k na druhou se mi můžou vykrátit. No a já můžu do té limity dosadit tu nulu za x. Co se stane? Dostane se mi toho, že ta limita bude mít tvar 1 plus k lomeno 1 plus tady k na druhou a dosadím nulu. Takže tohle jde pryč. A vidíme, že hodnota té limity je tedy 1 plus k, což je závislé na volbě toho káčka. Na směru, z jakého se k tomu budu blížím, tím pádem ta limita neexistuje. Poslední metoda a svého způsobu tady asi nejtěžší kalibr je metoda polárních souřadnic. Ta počítá s tím, že my ty souřadnice, které máme, tedy x, y, převedeme na polární. Teďka krátká vsuvka k tomu, co jsou polární souřadnice. Jdeme tomu, že tohle je teda rovina XY, na kterou se díváme z vrchu. No a každý bod v této rovině můžeme popsat jeho průměty, tedy jeho souřadnicemi x0, y0. Ale druhá varianta, jak ho můžeme popsat, je vzdáleností od nějakého bodu, v našem případě od počátku souřadné soustavy. A tuhle tu vzdálenost si označíme jako ρ, a potom pomocí úhlu, který ta leta vzdálenost svírá skladným směrem osy x. Vzniká nám tady právě úhel, no a je tady takový převod, který vychází z pravou trojúhelníku a ten mi říká, že ta xová souřadnice toho bodu je vlastně ten poloměr krát kosinus úhlu phi, protože se bavíme o přilehlé straně je to fialové přeponě, takže používáme funkci kosinus. Naopak, pokud bychom chtěli y souřadnici libovolného bodu, tak použijeme rokrát krát sinus phi, protože tahle vzdálenost je protilehlá tomu úhlu phi, bavíme se o této úsečce, no a proto použijeme funkci sinus. No a když tyhle ty nové souřadnice omezím, řeknu si, že to Rho bude náležet nějakému intervalu od 0 do nějakého poloměru a ten úhel, no u toho úhlu je to trochu snažší, ten může rotovat jenom od 0 do 360 stupňů, což v řeči radiánu jsou 2 pi, tak já tady dostávám vlastně určitou oblast o poloměru ro 0 a to důležité je, že já jsem teďka nevytvořil jenom tu kružnici, kterou jsem tady obtah, ale protože ten poloměr může být natahován libovolně od té hranice až k té nule, tak já těmito souhranicemi dokážu popsat celé to kruhové okolí toho středu. No a tohle to přesně se mi hodí u vypočtu limit. Ty souhranice můžu trochu upgradeovat tím, že mě nebude zajímat okolí toho bodu 0, 0, ale prostě okolí nějakého obecného bodu, který má souřadnice x0, y0. No a potom já to jeho okolí můžu popsat rovnicemi, které vypadají takhle. Jo, x se bude rovnat tedy x0 plus ρο krát kosinus φ, a y se rovná y0 plus ro krát sinus fi. Tady tímto jsem de facto posunul ten souřadnicový systém do tohoto bodu, takže já teďka můžu vzít ten průvodič a vesele si tady rotovat, mít mu úhel, po případě délku. A tím pádem můžu udělat jednu zajímavou věc, a že já když zkrátím tu délku téměř na nulu, tak já můžu rotaci toho úhlu proskoumat komplet to okolí, a tím se vlastně dostat k tomu, že já můžu proskoumat všechny možné směry, ze kterých se k tomu bodu můžu přiblížit, což je zajímavé zrovna pro ty limity. Jak to tady bude tedy fungovat? Takže já za všechno, co má v sobě x a y dosadím, ten přepis těch polárních souřadnic pro náš konkrétní bod, my zkoumáme bod 0-0, takže za x0 i y0 dosazuju 0. Tím pádem naše polární souřadnice mají teďka tvar ro krát kosinus a y je ro krát sinus fí. Tohle tady dosadím a to, že se blížíme tomu bodu, zapíšeme tak, že se ro bude blížit k nule. To znamená, že jsem téměř u toho bodu, ale rotuju kolem něho. Co se teďka s tou limitou stane? Já můžu vytknout ro z čitatele i jmenovatele, No a co mi tady zbývá? Já můžu pokrátit ty poloměry, vlastně ta ro. Takže tohle jde pryč a zbyde mi tu limita, která je závislá na úhlu. Což je podobná situace, jako to bylo u těch svazků přímek a parabol, kdy ta hodnota limity je závislá na volbě toho káčka. Tak tady vidím, že ta hodnota limity je závislá na volbě toho úhlu což je další způsob, jak dokázat, že limita neexistuje. Ty polární se mají ale ještě jednu super vlastnost, a to to, že tenhle ten přístup mi dokáže vypočítat limitu funkce v daném bodě, pokud ta limita existuje. Jo, je to fakt jeden z malých přístupů, který tohle to umí. Je to takový složitý předpis, ale on se dá celkem lehce vysvětlit, když si vypočítáme jednu konkrétní limitu. Dejme tomu, že máme limitu, kdy x a y jde zase k 0 a 0. No a ta funkce bude mít předpis x na třetí lomeno x na druhou plus y na druhou. Opět pokud bychom dosadili, tak nám vyjde limita tvaru 0 lomeno 0, neurčitý výraz, se kterým nevím, co dělat. A dopředu můžu říct, že kdybych zde použil metodu svazku přímek a parabol, tak mi to nevyvrátí, tože ta limita existuje. Tím pádem ale furt nemám určeno, jestli ta limita teda je nebo není a kolik. Dobře, my víme, že já tuhle tu limitu můžu přepsat do polárních souřadnic. A protože máme tady stejný bod, tady i D, tak můžu použít tenhle ten přepis do polárních souřadnic. Takže x -ko to máme r kosinus phi, to celé na třetí. Potom ve jmenovateli je x na druhou, což tedy máme r kosinus phi, to celé na druhou, plus y, což je ro krát sinus φ, to celé na druhou. No a my se chceme blížit k tomu bodu, takže ten poloměr se blíží k nule. V některých oficiálních definicích můžete najít 0 plus, protože ty poloměry nemůžou být záporné. Jo, nejde tam mít zápornou vzdálenost. Ale klidně tam nechte nulu bez plus, a to se ani nic až tak strašného neděje. Teď k čemu dojdem? Vytknu ro, odkud se dá. Jo, takže v čitateli bude ro na třetí, kosinus, fi na třetí, a ze jmenovatele můžu vytknout ro na druhou, tak a teďka tady zbyde kosinus na druhou fi plus sinus na druhou fi. Přičemž poloměr jde teda k nule. Taro můžu vykrátit, takže tu máme limitu, kdy poloměr se blíží k nule ze součinu ro. Můžeme si všimnout, že zde je kosinus na druhou fi plus sinus na druhou fi, což je jednička. Jeden z těch základních goniometrických vzorců. No a zbývá mi tady pouze kosinus fi, to celé na třetí. K čemu jsme se teďka dostali? Dostali jsme se k tomu, že tady máme limitu, kdy toto jde k nule, protože máme to tady zapsané tím předpisem. A zároveň tahle ta funkce, která je čistě funkce poloměru, je násobená funkcí, která je proměná čistě úhlu. No a pokud je mám zajištěno, že tady tahle ta funkce je ohraničená, tedy že nevíde nekonečno, tak 0 krát jakékoliv číslo je furt 0. Takže tohleto je hodnota té limity. A teďka už to vím na beton, protože bez ohledu na to, z jakého úhlu nebo z jaké strany k tomu bodu jdu, tak hodnota té limity je vždycky 0. No a přesně to mi říká tenhle předpis. On mi říká, že pokud tu funkci transformuju do té podoby, že tady máme třeba číslo, já mohlo by tady stát třeba trojka, plus součin dvou funkcí, kdy jedna je čistě poloměru a druhá je závislá čistě na úhlu, tak vlastně hodnota té limity, když jednak tohleto jde k nule a funkce toho úhlu je ohraničená, tak hodnota té limity je to číslo, které stojí zde, protože tohleto celé je nula. Jo, tady v té naší limitě jsme měli nulu. Tím pádem toto celé vyšlo nula a hodnota té limity byla tady tato nula. Takže tohle už byla jen taková lahůdka na konec, která mi je schopná vypočítat hodnotu limity za určitých speciálních podmínek. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ funkce více proměnných a operace, které s nimi souvisejí, prosvědčit ještě lépe, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Věnuju se tam hodně příkladům na parciální derivace, gradienty, lokální vázané i globální extrémy. Prostě všemu, co na zkoušce s funkcí více proměných potřebuješ. Měj se!